Ahoj, je se vám Doktor Z s dalším dílem z hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Distant Stars. Máme tu souseda, souseda, kterého jsem si nepřál. Soused, který je trošku zaměřen vojensky, podle všeho. A to je naše jediný tady kontakt. A jsme, musíme ho předehnat technologicky minimálně, ho převálcovat nějakým způsobem. Je dobrý teda, předpokládám, že to není ta pokročilá umělá inteligence, že my tam máme dvě, protože to by nebyl ve všem nám roven. No, vztahy jsou horší, vztahy se možná budou horšovat, možná bychom mohli začít jako lehce komunikovat. Communications, to, to chtít asi nebudou, zkusíme to, uvidíme. Vylepšit vztahy minimálně do, na dobu, než budeme schopni se jim bránit. Já bych chtěl pokračovat opravdu v tom, co jsme si nastavili ze začátku, a to, že budeme spíše obranou. Uh, uh, takzvaná obchodní dohoda. Pevně, pevně odmítají tuto takzvanou obchodní dohodu, jestliže se to tak vůbec dá nazývat. To je zase tak jako špatný. <laughs> je škoda, že oni mají tak ty odpovědi těch frakcí nebo těch, těch ras jsou tak agresivní i v rámci toho, že takovouhle odpověď bych si představil, že ta šance na přijetí je minus 50, minus 100. A on byla nula. A <laughs> on odpoví takovýmhle způsobem. No. no, tohle jste zabitý, to jsme pěkně v háji. Tohle můžeme nějakým způsobem uh, ještě se tomu postavit. My stavíme kolonizační loď a mohli bychom začít stavět trošku flotilku. Samozřejmě musíme se soustředit na kolonizační loď, kolonizační stavíme, kolonizujeme, ale musíme se soustředit na tu produkci těch energy kreditů, jako jsme, uh, jako jsme si teda dali za cíl. Tady je všem tedy problém, že s touhle lodí nějak úplně dál moc nemůžu někam fungovat. My uh, musíme, o, oh, počkej, počkej, můžu fungovat. Ne, já můžu zabrat tohle, já to chci zabrat asi. Chceme to zabrat? chtěl já to zabrat. A <laughs> teď to mi úplně, jestli jsem to chtěl zabrat nebo ne. Ale... Uh, asi to zabereme, protože potřebujeme ještě, potřebujeme ještě minerály, ale asi to zabereme. Každý sektor se hodí, tři energie, čtyři minerály jsou slušná záležitost, ale budeme muset vybudovat uh, solidní obranu zde. To je bez pochyb. Trošku urychlíme. Jak jsme na tom s, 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 s zbraněmi, se, se zbraněmi? Uh, Mass Drivery a Lasery. Něco jsem... Asi nic ještě nedokončil, že jo? Tady booster akorát. Hyperlane Detection Range. Uh, oh. Oh. Akorát to zvedne cenu. I... Ten Power Generation to je mi tak nějak jako k prdu, ale Hyperlane Detection Range jedna, úplně nevím, co to dělá, ale jako spíš detekuje, máme větší rozsah detekce. Hm, asi úplně není teďka prioritní. OK, to jsme udělali zde. Uh, my nemůžeme stavit, protože já potřebuji těch 100 minerálů na tohle 100, což můžeme teoreticky už zadat zde. Já on tam něco konstruoval, konstruktor. On tam něco konstruoval asi. Jsem si ani nevšiml, kamaráde, že jste něco konstruoval. Ty konstruuješ zde, ty musíš počkat a máme další tradici, to je parádní, prosperita. A já jsem chtěl jít tohle, že jo? Uh, což je Energy Output Increase o 5%. a Trading Hubs, OK. Tohle se to přidává Shipyard Build Speed a Building Build Speed. To úplně není, myslím, že zásadní. Je, počkej, tohle už máme. My jsme to udělali, já myslím, že jsme to prv adoptovali. My jsme to udělali, OK. Energy Grid a Energy Nexus. Dva Unity, to je dobrý. Dobrý, tohle beru. Jo, jsem zase nějak... Jsem Víc napřed, než jsem si vyslal. <laughs> uh, OK, pustíme to. Ale zvedlo se nám to o pár bodíků, o pár jednotek energy kreditů. Doufám, že mi to nezabere teda, on tam nikdo by tam neměl být, teoreticky bychom to měli vidět toho člověka. Ne, on je tady s tím, s tím. Uh, já bych potřeboval sakra proskoumávat, ale to úplně nejmožný, protože prostě nemáme tady kultisty. Uh, 200, on tam má tu bitevní loď, on má tam to battleship, korveta, tři korvety a jedna bitevní loď. Bitevní loď mě docela trápí, ale ono tady 284 pouze, to je ono slabá dost, ta bitevní loď. Ale potřebujeme minimálně ještě dvě korvety, si myslím. Na to teďka, ale vůbec nemáme peníze, no, minerály spíš, 123 na jednu. To blbé, musíme čekat. Tohle teda nepostavíme asi. Na to cenu stavět? Urychlí nám to trošku příjem, ale já potřebu spíš urychlit, urychlit Urychlení. Tak, uh, hele, tady můžeme teda jako ve výsledku ještě trochu zkoumat. Takže na to. Uh, tohle jsme to, tohle jsme to. Výborně technologie a dokončili jsme kolonizaci. Energy Grid, paráda, zrovna na to máme bonus, tak to je skvělý, to postavíme určitě. Fusion Reactor, Research Speed, Research Speed a nebo Survey Speed, Automatic Exploration. Uh, order the science ship to the galaxy. To mě ani tak neláká, ale survey speed je docela dobrý, protože budeme mít rychle. Takže tohle vezmeme. A uh, tahle planetka teda minus sídlo. Tady máme tebe, tady máme tebe. Tohle je fajn, ale já bych to dal asi... Ne, necháme to tady. Necháme to zřejmě tady. Tak, teď je otázka. Co tady máme, jestli máme a nemáme, protože to byla soukromá kolonizační loď. To je, to je novinka v rámci téhle frakce. S tím jsem se nikdy nesetkal zatím. Z, z, z tohle, um, Nebo v, v, v rámci téhle rasy. V rámci našeho, našeho zaměření. Takže tím jsem se vůbec nesetkal. Hele, piške, piracy risk, co ovlivňuje piráci? Piracy risk is caused by bordering systems that are not controlled by any galactic and power... It is reduced by having a contagious empire and by upgrading starbases. Aha, takže riz, riziko piráctví vzniká nebo zvyšuje se, pokud uh, jako sousedními systémy, které nejsou, které nejsou uh, zabrány. Což je třeba tohle a všechno tohle. <laughs> Ale dá se snížit tenhle, tohle riziko piráctví, uh, pokud máme Contagious Empire, což úplně nevím, co znamená, a upgradováním uh, Starbase. Takže, jo, Piráctví zatím ale naštěstí asi úplně není naše, to není to naše nejpalčivější paráda. Oh, ono tohle vybudovalo Ideologica belli. Team new Custisbelly, Belly. We can now use the ideology Cassus Belly against the tribes of. Oh, uh -huh. Oh, okay. Takhle vybudu... mm. um. hm. Kontakty. why mm. we have a Cassus Belly on them. Why? To musí být něco společného v rámci našich našeho tohodle. Ale tady to asi nenajdeme. Jo, ale na to jsem se taky chtěl podívat. Uh, hmm, ne tohle. Ale tohle. Tak, my máme Map the Stars, což nám zrychluje survey speed, což je fajn, bohužel to je zabitý. 10 energy kreditů zde, no tak to je krásný, to jsem si vůbec nevšiml předtím. Nádhera. Um, diplomatické granty, Trust, Trade Awareness, My budeme muset využívat ty energy edikty, který teda případně budeme mít. Empire Energy Generation 20% na 11 let a 6 měsíců. Vyhlásit svatého. To tohle je super, že každá ta každý to zaměření má svý vlastní edikty, že tam prostě nedali 6 adiktů pro všech ediktů pro všechny adiktů, pro, pro všechny a nazdar bazar. Monthly unity plus 15%, to zajímavé. Uh, dobrá, takže ty jsi hotový, kamaráde. Uh, to, je, to je hezký, ale my potřebujeme co? My potřebujeme korvetu, teďka. Uh, jo, vyzkoumej to, výborně. A my budeme tady potřebovat vybudovat lepší, lepší ty, lepší, uh, lepší Starbase. upgrade. 300 minerálů je velice drahá sranda pro mě v současnosti. Tak, máme upgradeováno na 221, nebo máme za 221, což je docela málo stále. Já jsem se samozřejmě nepodíval, co jsem to vyskoumal v rámci... Um tohohle, té lodi, takže asi nic nového, protože tady nic nového není a navíc to máme jako autobest, takže to je v pohodě. A hm, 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 hm. Přemýšlím, že přidělíme nějakého admirála. Rekrutuj admirála, tady stříhá těma ušima. Hi. Hey. Leader lifespan, ship upkeep, mně se líbí ship upkeep. Jasně, nazdar, bazar, tak. To nám zase zvedlo trošku. Výborně, technologie nová, army damage, minerals plus 5%. To bylo tohle, co nám to zvedlo, okay. Tak, my můžeme building build speed. No to je hezký, ale úplně se na úplně to nepotřebuji, že nestavím. zvedneme trošku armor pancíř našim lodím, další výzkum, dva unity navíc, to je hezké. Peace festivals, edict. Doufám, že stojí teda energy a ne Uh, influence, additional edicts, ok, nový výzkum. <coughs> Hezké, ale mě se líbí Biolab. Farming subsidies, to je nový edict. Hydroponics Farm Biolab se mi líbí. Uh, podíváme se na to, ale za 900 už máme tady nový educational. 25% uh, Leader Experience, Recycling, minus 15% Consumer Goods, což je stejný jako u toho předchozího, co máme, nebo v tom Apocalypse, v té sérii, až na to, že to stojí o něco méně, o 50 méně. A Pop Growth Speed, OK. A je to drahý zatím, zatím na to nemáme. Tak, to je ta anomálie, kterou jsme, kterou jsme tady zkoumali. Uh, nějaký objekt, jasně, quickly falls below, no, nebudeme to číst, zdržovat se, no, budeme asi muset číst. It appears to be increasing over time and signs of it. It may soon be thrown out of orbit even without as interference. Prostě jsme našli nějaký něco, co má, co má gravitaci evidentně. Hejbe se to, někam to frčí a odfrčí to z orbitu. Můžeme se to. Hmm. Můžeme se to pokusit zpomalit, což si myslím, že vyústí ve zničení naší té výzkumné lodi s naším vědcem, což se mi úplně nelíbí. Můžeme se to pokusit uh, jako volat, že ty prý stukle. Ne, hold it, zadržet, zadržet, jako zadržet, ale. Není to jako, jako zavolat? Ne, můžeme se pokusit zadržet. To si myslím, že je docela v pohodě, protože to nás nějak neohrožuje. A nebo můžeme se od toho dostat co nejdál, což nám dá, nebo jemu to dá 200 zkušeností. Zkusíme to zadržet. A vypustili jsme nějaký psyrite, nějaký bordel z lodi, který úspěšně narazil do toho neznámého objektu, snížil jeho rychlost. Uh, předtím, než ho dostal z orbity. A byli jsme, byli jsme schopni to zachytit. Hmm. Objekt se zdá, uh, připomíná nějakou jako krabici, nějakou bednu, akorát těžko říct, jak velkou, jestli jak nějaká krabička nebo jak nějaká lednice spíš. A nebo třeba ten kontejner, uh, jo. Ale byla skonstruována cizími materiály si hmm. Se pokusíme, můžeme to se pokusit otevřít, můžeme to studovat a můžeme se toho zbavit, což nám přidá 300. Takže otevřít, což jako zase úplně, to je Pandora, že jo? Vlastně otevřeme Pandořinu skříníku, něco se stane, bouchne to. Můžeme to studovat. Zkusíme to studovat, což vytvoří special project. A budeme potřebovat teda physics research a stojí nás to 600, wow, to pozdrží docela vývoj, čo, to je vývoj, survey speed, ah, to asi úplně, na 49 měsíců to budeme zkoumat, dobrá, co znamená ta trojka, jo, to má, že to má, že to má třetí úroveň, aha, oni to přidali i sem, to je docela dobrý, člověk aspoň vidí, jak, jakou úroveň má ten danej jouda. Já potřebuji další penízky na další minerály na korvetu ještě jednu. Proto nestavím nic. A mohl bych to odpauzovat, že jo? Tak jinak, jinak ty minerály asi nezískám. Prej ne, prej, prej. to tak nefunguje. Ano, výborně. Tohle můžeme zabrat pak. Tohle, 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 tohle. S tebou zatím tady vydržíme, vyčkáme. A byla založena frakce a Asakriš. Nová frakce byla nedávno, nebo získávala pozornost ve vnitřních politických, ve vnitřním politickém prostředí Krolského obchodního konzorcia. Vedena je iž čermence, čermen, předsedou, zhruba asi předsedou, Rodrigem Den Armokem a nazývají se Galaktická emancipační síť. <laughs> a jejich členové pracují za rovnoprávnost a spravedlnost všech denizenů, což je jako asi citizen, jako občan našeho impéria, naší říše. Hmm, okay. Jsem teda zvědavý, co to je zač. 65 happiness, tu free movement, to nám docela hraje do karatele. Plus 2,5 influence, wow! My jsme docela lucky. Uh, ty jsi zde, ty jsi zde, jo, ale já prvé potřebuju zde. Bum, ta, -ta bum ta, ta Ty zatím pojď sem, hele, protože, anebo pojď sem, tohle co to vypadá líp. Tenhle systém. Pojď sem, tady to zabereš. Stavíš tam ten, tento nonc. A začneme stavit. A je, zrození piráctví. Hmm. OK. Zde? Jo, ne, zde. Vyrazili jsem rovnou. To je docela pitomý, protože mi to kazí plány. Šupsem. Ano, musíme bránit náš přístav. zde. Ty jdeš tam, dobrý. Bo mi co dělat ale s tím naše jejich štíty jsou úplně k ničemu. O, oh, ty jsme je docela rychle zmasakrovali, ty štíty. Máme rakety tam totiž. Proto ty štíty byly k ničemu. Protože. Máme rakety. Jak to, že. Hm. No tohle to je defense platform, ale na Starbase jsou rakety. Tady jsou rakety, evidentně. si to tady. Není nikde napsaný, ale vysílá to rakety. A rakety mají co? Mají 100% penetration. A pen penetration znamená co? Že to ignoruje štíty. Jsem si dovolil ještě malé rýpnutí. Prásk, bum, bum. Vidíme úplný prd, teda přes tohle, ale budíš. Ubránili jsme se bez ztrát, ale pojďme se ještě podívat, teda. Ne, pojedeme se podívat prvé sem, protože musíme opravit naše loď. Takže bum, bum, bum. Au, uh, jedna se zachránila. Sakryš, sakryš, sakryš. To není dobré, to není dobré. Uh, postav to. Oh, on už tady udělal station. Oh, to je parchant. He, parchant, my na to nemáme, ale jedenáct minerálů. Musíme šetřit. Jo, zkoumej to. A pojďte se podívat se, jestli tam náhodou nejsou žádnácí parchanti. A, dobře, tady jsi to postavil.

Solar Sailor, to je sluneční plachetnice v podstatě vědy, že Solar Sail Ship Around Soval 2, to je stará anomálie, to, to, není anomálie, to je spíš jako událost. Most likely, my třeba vyčí, jo, jo, to, to jsem měl snad už od začátku. Při plachetnici jsme objevili. Uh, co strašně pomalu ničíme, tak jsou ty základné evidentně. Mhm, uh -huh, výborně. Máme máme problém, co to bylo, edict. Uh, edict. edict, edict, vypršel, že jo, jasný, edict vypršel. máme 1100, to je hezký. můžeme udělat tohle, což je jediný způsob, jak zajistit rychlejší produkci tohohle, protože tady je consumer goods minus 877. A takže nám to trošku zvedne příjem minerálu na úkor na úkor um, energy kreditů. A dáme to tak aktivní, no moc, moc ne, no, koukám, že je o čtyři, o čtyři desetiny, OK, tak to, velice. Oh, shit, asteroid. A uh, já to musím zpomalit trošku tu hru. Uh, naše uh, s tím, Uh, sledovací, sledovací satelity hlubokého vesmíru na Uprik Prime učinili alarmující objev. Obrovský asteroid míří k této planetě na přímém kolizním kurzu. Uh, Dopadneli na povrch, uh, následky budou alarmující. Uh, asteroid musí být zničen. Asteroid Sided. Destroy Asteroid. Což je tohle, ano. A my budeme na to potřebovat tohle, ano. A to je tady. 6000. To je, to je peklo, tohle. Tak, já myslím, že tohle 265 na 284 nám stále stačit nebude. To je velice mrzké tohle. Takže musíme postavit další korvetu. Já e, jo, tebe jsem nezrušil, tebe jsem nezrušil, ty jsi to postavil, to je krásný. To tě šlechtí kamarády, že jsi to postavil. E, co máme na planetách ještě? E, chtěl by to postavit nějaký minerální, ty, jak jsme na tom tady, šest jídlo, dobrý, to krásný. Tady jsme na tom, takže tebe dáme sem teda, protože tady budeme mít betarian. My to ještě nemáme teda vyskoumaný. když to nemáme vyskoumaný, potřebujeme tě tam. Nebo to přežijeme takhle, já myslím, že to přežijeme takhle a uděláme to takhle. Potřebujeme minerály trošku. Počkej, a tady je teda... Je tady někdo bez práce? Ty jsi bez práce. Víš co? Uděláme to taky takhle. Tak, zase to zrychlíme, aby naše flotila rychle dorazila k asteroidu, snad teda, ale on není moc rychlej. Vyskoumali jsme něco a bylo, p OK. Dále můžeme odblokovat, anebo Gene Clinic, což nám přidá Unity a Society. Defense Arbidebitch, to se docela taky hodí, ale protože se budeme bránit hodně. I když na druhou stranu do se nám dostane tak rychle na planetu, že jo. Zase milion věcí, které oddalují mé hlavní, mé hlavní ty, mé hlavní úkoly nebo věci, co chci dělat. Škoda, škoda, škoda. Tak, uh, zde postavíme určitě tohle, protože to je pěkný. Co to je tohle za planetu? 21. Nádherná planeta. To je opravdu, to je, to je tady. Tady to bude krásný. Úplně bomba. Uh, nejsem si jist, ale... Nejsem si ale jist našim... Uh, s budováním s budováním uh, v té kolonizační lodi. Zdali budeme budovat kolonizační loď uh, soukromou či klasickou. Hm. Huh. Asteroid byl zničen. 454 minerálů jsme vytěžili z asteroidu. Uhu. A nice. to je very nice, beautiful. A to znamená, že zde, jako odpověď, odpověď na uh, roli výstavby vesmírné stanice, odpovíme stejnou silou a postavíme naši uh, prvotřídní a naš špičkový hvězdní přístav. Výborně. Tak. A my budeme potřebovat ještě jednu. Ale korvetu, a je výborně. Tak a my budeme potřebovat... Jo, to je complete, to je hezký od tebe. A bude i tohle, to je taky hezký od tebe. A... Máme 153 influence. Myslím si, že bychom to měli nějakým způsobem využít. Kde je ten minerál tady? A podíváme se na nějaký edict ještě. Abych teoreticky teda spíš se mohl... Hmm, počkej, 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 počkej. Ne, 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 blbost. Move here. Move here. A tady postavíme. Tak, tady to postavíme. Construction complete, to je krásný. Uh, papapa, joinuj, joinuj. Máme 9 korvet nyní. vylečí to pravit. Tak, 343, což je ideální. Tak, to je blocker. Remove, což bylo zde. OK. OK, zde. A máme další tradition, to je paráda. potřebujeme trošku teďka podpořit fakt mi minerály ještě. Ale zápětí na to samozřejmě hnedka naše uh, energy kredity oblíbené. No, teď je otázka. Zdali pak neop, neoprášit jinou jinou tradici tady. Nebo neskusit. Sice nás to oddálí jakoby od toho perku, ale jako tři jsou takový úplně zrovna teďka výhodný. Tohle to je rychlost uh, lodějnic, stavba loděnic, Přepokládám teda lodí lodějnicích, tohle to je a pak je tam stavba prostě budov. A tady máme udržba minus 10% lodí, což je fajn a udržba starbazů a building a budov. Ha. Huh to taky není špatný, ale ve výsledku. Asi myslím si že to můžeme... A nebo Discovery. Vše mi líbí to Discovery. Na čím jsme my přemýšleli primárně? Uh, expansion? Asi úplně ani tak jako ne teďka. Supremacy určitě ne, Domination určitě ne, Harmony možná, Adopting all Harmony Traditions increases, teda Pop Growth Speed, to je fajn. Následuje Leader Lifespan, Governing Ethics Attraction a uh, Unrest Reduced. Nic moc. Zde Paradise Dome Building, fajn. Uh, defensive War with another Empire Shipyard, Build Speed is increased, ok. Tady nás hnedka čeká šance na objevení anomálie 20%, což je fajn, protože tam jsou zajímavé věci v tom. A rychlost objevování 35%. Šance toho, že vědecká loď se vymaní z boje, tak je 50%. A výzkumné alternativy. Já bych šel boom a boom. Docela dobrý. Děláme to takhle. Tak. Oh. Počkej. A další orilium. Ale další 20, ale to podle mě přidává jenom jednou 20%, to není že by nám to přidalo 40% teďka dohromady. Takže jsme našli orílium, ale můžeme s tím obchodovat. Máme dvakrát, budeme mocnost. Uh, všichni něco dělají? Nedělají. Vy nic neděláte. No, uh, já myslím, že všichni mají co dělat. Já jsem to dneska udělal taky víc než dost. Uh, bohužel se nám trošku zbrzdila. Zbrzdila se nám expanze. Tenhle expanduje tady takhle podél toho středu. A tady se snaží expandovat dál. My máme před sebou celou tuhle tu část, což je fajn. V podstatě jediná třenice mezi námi tady je zde a pak no vzhledem k tomu, že tady nejde nic, tak jako fakt, pičky tady nejde jako tohle. tady to nenavazuje, že jo? Že tady se prostě nedostanou. To je tady takhle nějak musí jet. To znamená celý tohle z toho. Je cajk, je v klidu úplně. Protože prostě odsaď se sem nedostanou. Myslím, že tam nebyla tam nějaká technologie, která umožňovala přeskakovat jako odsud třeba sem, aniž by to bylo spojený. Je to jakože pomalejší a ta loď pak díl nepoužitelná, ale dá se. Myslím, že tam něco takového bylo. Nevím, jestli to nezrušili, ale bylo to tam kdysi. Jo, každopádně, tohle je pro dnešek vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Děkuji, že jste sledovali tohle video z hry Stellary, se našeho lesplaye z, z DLC Distant Stars. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.